Čau, já jsem Nikol a dneska si povíme něco o základních modulech pro substraktivní syntézu. Dneska si ujasníme, co je to oscilátor a filtr. Všechny zvuky mají svoji výšku, neboli tón a barvu. Naprostá většina syntezátorů pracuje na principu tvarování barvy. V podstatě jsou dva způsoby, jak pracovat s barvou. Buď to si vezmu vlnu, která má vysoký obsah harmonických frekvencí, tudíž má bohatou barvu, a tu postupně pročišťuju. Tomu se říká substraktivní syntéza. A nebo si vezmu základní, téměř bezbarvou vlnu, sinus nebo trouhelník, a pomocí různých triků, jako jsou třeba frekvenční modulace nebo tvarovače vln, které se nazývají wave shapery, tam zase ty harmonické frekvence přidávám. A to se jmenuje aditivní syntéza. Samozřejmě v moduláru můžeme oba tyhle principy kombinovat, ale my si povíme o nejtradičnějším způsobu práce, a to je substraktivní syntéza. Co je to ten oscilátor? To je modul, který mi generuje syrový signál v různých tvarech. Tvary zvukových vln se anglicky nazývají waveforms a většina oscilátorů má buď to všechny, anebo aspoň nějakou kombinaci z následujících zvukových vln. Čtverec. To je rovnoměrný puls. Většina čtvercových oscilátorů má možnost měnit šířku pulzu. Takže nám z toho čtverce pak vznikne spíš takovej obdélník, a to zní asi takhle. CVčkový vstupy pro tenhle parametr bývají většinou označený PWM, Pulse Width Modulation, což znamená modulace šířky pulzu. A to pak vlastně můžeme použít třeba dobře i jako clock. Pak tam bývá zpravidla ještě pila. Trouhelník. A někdy i sinus. Drtivá většina oscilátorů je naladěna volt na oktávu, takže se sekvencérem nebo CV klávesama můžu hrát noty přes 5 oktáv. K oscilátorům se váže pojem LFO, to znamená Low Frequency Oscillator. To je vlastně takový hrozně moc pomalý oscilátor, tak pomalý, že ho ani neslyšíme. LFOčko má vlnový tvary většinou stejně jako normální oscilátor, takže se tam můžu vytáhnout super pomalý sinus, nebo třeba trouhelník, a modulovat si jiný parametry, třeba frekvenci jiného oscilátoru. Jsou moduly, u kterých jde přepínat rychlost, takže je můžu používat jako rychlej oscilátor na zvuk, a nebo pomalý LFOčko na modulace. Většinou jsou ale oscilátory jako moduly samostatně a LFOčkový moduly taky. Filtr je jedna z nejzásadnějších součástí moduláru a všech synťáků vůbec. Filtr je procesor signálů, který umí upravit jeho frekvenční charakter a dát mu úplně jinou barvu. Abych o tom jenom nepovídala, tak si to názorně ukážeme. Když si vezmu tady čtvercový signál z oscilátoru a dám si ho do vstupu filtru a poslechnu si ho na low passu, tak to zní takhle. Když zakroutím parametrem cutoff, který může být taky označený frekvenci, tak mi to ten čtverec takhle krásně uhladí. Nastavím si vlastně takový frekvenční limit, no a ten low pass, ten vypustí jenom tu část zvuku, která se po ten limit vejde. Existuje ještě high pass filter, který mi zas propustí jenom všechno nad tím limitem. Bandpass mi zase udělá takovou kapsičku okolo nastavené frekvence.
A noč filtr mi zase jenom odstraní tu frekvenci, kterou se nastavím. Existují filtry, které dokážou tvarovat spektrum různým způsobem za ráz. Buď to nabízejí přepínač, anebo samostatné výstupy, a to je větší zábava. Takovýmhle typům filtrů říkáme state variable filter. Ale samozřejmě jsou i filtry, které nám nabízejí třeba jenom low pass. Ve filtru jsou věci jako 1 pole, 2 pole, 4 pole, 12 decibelů, 24 decibelů a tak dále. To označuje strmost na oktávu, jakou filtr ořeže ty nechtěné frekvence. Je důležité si zapamatovat, že čím vyšší číslo, tím větší strmost. A čím větší strmost, tím ten filtr zní agresivnějc. Takže pro nějaký jemný filtrování je 1 pole a pro brutální ořez zase 4 pole. Důležitá věc je ale na filtrech rezonance. Pokud si nastavím filtr a pak vytáhnu rezonanci, tak mi to takhle krásně vypíchne tu ořezovou frekvenci. No a pak stačí pokroutit cut-off a celý signál se mi takhle roztancuje. To, čím se filtry většinou liší, je charakter při vyšším stupni rezonance. Čemuž se taky někdy říká odezva filtru. Často se odezva filtru mění, když měním vstupní úroveň signálu. A to především až dohodnot, kdy vstup signálem přebudím. Není to pravidlo, ale většina rezonančních filtrů se umí zavazbit. Takže já, když tady vytáhnu kabel ze vstupu a dám rezonanci na maximum, tak mi ten filtr začne sám produkovat signál. Pokud má filtr naladěný svůj frekvenční CV vstup volt na oktávu, tak ho můžu veselé používat jako oscilátor. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Příště si povíme něco o VCAčkách a obálkách. Jo, a kdyby vám nebylo něco jasný, tak se ptejte zase do komentářů pod video. Tak jo, budu se těšit. Čau!